Petře, kdy vlastně vznikla ta prvotní idea natočit seriál o Petru Kramném nebo o té kauze vlastně Kramného a věděli jste dopředu, že z toho nakonec jako vznikne pětidílná série? No to vzniklo asi před 2 lety, když mě oslovila producentka Erika Hníková, že by ráda pro Vojo vytvořila nějakou dokumentární sérii, a protože asi znala moji předchozí práci a věděla, že mě true crime zajímá. A tak já jsem přemýšlel, jaký případ vlastně by byl vhodný pro nějakou delší sérii. A jako první mě napadla kauza Kramný, protože to je podle mě jako nejznámější česká kriminální kauza posledních třeba 30 let. Každý zná, každý má na ní nějaký názor a myslím si, že to byl přesně ten materiál pro to vyprávět nějaký dlouhý příběh v seriálu. Jak těžký bylo vlastně skontaktovat všechny ty lidi, kteří byli ochotní o tom mluvit, hlavně jako jeho rodiče a vlastně Moničiny kamarádky? Myslím, že to byla jedna z, jako z nejtěžších částí toho natáčení, ty lidi jako kontaktovat, představit se jim a každému z nich zvlášť vysvětlit, proč si myslíme, že by bylo důležité, aby v té sérii vystoupili. A pro většinu těch lidí je to pořád kauza živá, velmi bolestná, takže jako trvalo dlouho u většiny lidí, než jsme se domluvili na tom, že budeme natáčet, a já jsem s ním byl vlastně od začátku otevřený, jezdil jsem za nimi bez kamery a vlastně až když mi dali souhlas a důvěru, tak jsme přijeli a mluvili spolu. Snažili jste se oslovit i pozůstalí právě po Monice? My jsme oslovovali i pozůstalé po Monice, její bratry, kteří ale nechtěli veřejně vystupovat, proto jsme hledali někoho, kdo byl Monice velmi blízký a našli jsme, myslím, její 2 nejlepší kamarádky, se kterými si byla opravdu velmi blízká a které nám jako dali nahlídnout do života vlastně pozůstalých. Ve vašem seriálu se vlastně, nebo v dokumentu se objevil po mnoha letech i sám Petr Kramný. Jak vlastně probíhala tady tato celá věc okolo toho se s ním vůbec jako skontaktovat? Jak je to jako těžké? Já jsem Petra Kramného skontaktoval přes jeho právničku dopisem, protože on sedí na Mírově, což je jedna z nejtěžších českých věznic. Vyměnili jsme si několik takových těch klasických psaných dopisů, takže všechno hrozně dlouho trvá. Potom jsme se dohodli na osobním setkání, asi 2x nebo 3x jsem za ním přijel a prostě jsme se bavili o tom, co bych chtěl natáčet, jak by to mělo vypadat, jaká by byla ta role jeho v tom. A snažil jsem se ho přesvědčit, že si myslím, že to je důležitý, aby tam vystoupil. A on nakonec souhlasil. Rozmýšlel se dlouho, nebo jste tam přišli a řekl, už jsem na vás čekal, jako to bylo na novináře znovu? Myslím si, že se dlouho rozmýšlel a že to trvalo několik měsíců, možná třeba půl roku. Jak na vás vlastně Petr Kramný působil? Petr Kramný, tak vy jste ho asi viděla v té sérii a to je tak, jak na mě Petr Kramný působil. A ono samozřejmě je to jako celá ta atmosféra, když člověk přichází do té věznice, přivádí Petra Kramného, on sedí za mřížemi celou dobu, tak to v sobě má takovou jako atmosféru. A zároveň samozřejmě ho člověk srovnává s tím, jak ho zná z těch mediálních výstupů před 10 lety. Takže Petr Kramný se změnil, ale tak uběhlo 10 let, tak by se asi každý změnil. Přišlo třeba nějaké očekávání toho, že by přece jenom mohl říct pravdu? Nebo přiznat se, jak mnozí čekají, že se stane? Tak jako když jsme začali natáčet, tak já jsem samozřejmě nevěděl, co přesně bude Petr Kramný říkat, nebo jako nakolik chce být třeba otevřený, co chce tajit, ale tak Petr Kramný tvrdí, že je nevinný, že nic takového nespáchal a to nám jako pořád dokola opakoval, jak už opakuje posledních 10 let. Ale myslím si, že vlastně ten rozhovor, který jsme s ním vedli, je jako jde mnohem, mnohem dál, než jsme zvyklí z těch krátkých útržků, co jsme viděli třeba v různých médiích předtím. A poslední otázka, jakým dalším případem byste se třeba potenciálně chtěl zabývat? Tak já jsem teď zrovna ukončil práci na kauze Kramný, takže zatím o dalších případech neuvažuju, ale jako je jich mnoho a myslím si, že na tom vlastně není nic jako divného nebo špatného se těm kriminálním případům věnovat, prostě protože to je součást světa a je to tady s námi, ať chceme nebo ne.